Kde je mamka? Hej, ona jela někam v 6, že se nevrátila. Tak jí ty spaně zavolej. Tak jo. A ona bude řvát, že ještě nespím, podle mě. Tak měla jako úplně jako hroznou blbost. Čau, mami. Co se děje? Mami. No? Proč má auto 4 kola? No, aby mohlo jezdit, ne? To jsou tvoje nějaký zasadce, mami. Proč je v lednici zima? To jsi zase někde četla, ne? Ne. Ty máče. A proč se děti rodí z ženský a ne z chlapa? To mě taky zajímalo, že by rodili chlapy, tak bym se. Ale máme, v kolik mám jít na záchod, aby jakoby ta voda byla míň drahá než ta, když nevím, kolik mám jít na záchod. Ale takže jo, je nějaký noční proud vody a nějaký denní proud vody. Tak chodí, jestli nechtí na pole. Chci, jestli si můžeš jít umýt, dneska se zeptej. Že to mamko dovolenou jednou týdně se mýt. Jsi mi zakázala, že nemůžu do té vany. Že... Já ty jsi mi zakázala se koupat. Zakázala, ty jsi řekla, že se mám jít koupat tátovi. Na záchod. No dobrý, ale mami, víš, jak jsem ti říkala o tom jednom klukovi? No. Víš o jakým? No. Nevím, ty říkáš furt o nějakým, tak nevím. On je hodný. Kolik mu je? 36. Terezo, nedělej si ze mě prdel, on fakt už... Ona mě furt bude nervovat. 46. Aha, tak 46. No, tak to je pedofil, ne? Ne, ale má 3 děti a on by chtěl to, abych, nebo já bych chtěla ti ho ukázat. Ale že kdy může přijít k nám? A proč by měl chodit k nám? Asi, když spolu budeme mít manželství, děti, svatbu. No, tak potom, až přijde za 10 let s kytkou a přijde tě požádat o ruku, tak může k nám. Ty jsi. Který nedělej si furt ze mě srandu, ještě si to tam se skrydou budou myslet, že si promiskuji. Já jdu spát, už mě nebavíš tady, to s tebou to, hovořit. Hovořit. Tak jdi do prdele, čau. Jdi spát, vyčistila jsi si zuby? Asi ještě ne, když nemůžu do sprchy a teče jenom studená voda. Jak to, že teče studená? No, když jsi nezaplatila. To je blbá, to mě dělá srandu. To bylo úžasný, to bylo skvostný. A jí miluju, je to moje mamka. To je jasný, že mamku bude vždycky milovat. Opat. Jak? Opat, ne. Nevídaný kořen. To máš nějaký zamotaný, ne? Naháníš tu nějaký koloušky? Fakt jo. To je jasný. Kolik ti je? Mně je 14. Tak já jdu, tak čau. Čau, Kecám. Počkej, já jsem si dělal srandu v klidu. Ale a třeba takhle to, nějaký kámoši, jakoby jdou po tobě, nebo máš klid? Tak jdou po mně, že jo? Fakt jo. Loví tě. No, lověj. Líbí si nějaký z nich? No, jako jo. Záleží, jaký z nich jako by nahodí tu nejlepší finální, jako tu prostě udici. Jo, takový ten, mhm. Tu třešičku na dortu potřebuje. Jo, přesně. Tvůj životní hráč, je mu víc než 25? Ne. Je mu méně než 15? Ne. Je mu 15. Jo, počkej, tak to bude nějaký tvůj chábr. No. Se bude jmenovat Standa. Standa, ne. Šimone, čau, draku. Ne? Sorry, Štěpáne. Jo. No ono na to šo tam moc není těch men. On to ví. Nevím, jestli to ví. No, tak až to uvidí ve videu, už to určitě bude vědět. No, tak jako, to bude vědět. Ty brďo! Čauky mňauky, koho tady máme po dlouhý době. Ahoj. A dneska máš na sobě něco jinýho, ale ne, Štiko. Dneska jsem vybavená. Už to není jenom tady ten, dneska mám i toto. Moje občerstvení, vodu. Jako nějaký jiný zvoučky, samozřejmě mám připravený. Fakt jo. Vše. Schválně nám řekni, na co se dneska třeba můžeme těšit, co tam dneska pro nás jakoby máš speciálního. Mám to říct normálně nebo tady tím hlasem? Střídej to. Jo takhle, než se můžu jako spačinout. Umím balon z boje z Five Nights at Freddy's, umím zvířecí zvuk. Jaké? Umím dělat morčátko. No potom budu mít i story time, ale to až potom. Dobře. Mám tady mimoně, který jako dělám tak jako ze srandy, jo, nejsou úplně perfektní, ale pro srandu jako bomba. Peppu Pig s její ikonickou intro hláškou. Pardon, dokonalý.
Úleva musí být. Kdyby to bříško tak hrozně vrnělo, bzučelo, krčelo. No jo, přesně, úplně to jako bublalo, já to chápu. To šmoulinku, ze šmoulu, to je klasika. To je to modrý. Jo, to je to modrý tou čepičkou. Parádní, co dál? Tak, pak tady mám Mickey Mouse, který je taky tak pro srandu, jo? Ty jedeš, ty šelmo. Umím ze Simpsonu nelzna, když se směje. Výborný. Tak. Dobrý, tak to se nemůžu dočkat, už nechci ani chvilku počkat. Vrhneme se na to, ať to stojí za to, jdeme na to? Můžem, samozřejmě. Přátelé, vy to dobře poslouchejte a pak to prosím splníte. Já to potřebuju fakt dát, jako. Už je pak na čase. Takže lidi, všichni byste měli dát povinně odběr, aby Kořen měl do konce roku 400 000. Děkujeme. Výborně, naprosto dokonalý. A kdo přátel nedáte, tak věřte mi, že Pikachu se vás potom najde a to není dobré. Já se rozcvičím, ať to hezky slyším. Pročuplu zádička. Obratel minus. To je lopatka. Tyva, ta lopatka už je trošku rozbitá. Jau, dneska jsem na náhradní díly. No stáří už je tady jako. Ne, já jsem ještě mladý, tyjo, vitální sumec. První je Fnafko. Tak jo, on říká jenom hello, to je jediný, co on dělá. A má rád baterky. S vás hlavní do nejste baterky, baterky se na to nejde. Hello. Hello. To takhle zní. Jo, to prostě přijde, že on. Hello. Tady 10krát co nejrychleji za sebou. Pořádně to rozejď, vidro. Hello, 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 hello. Hele, pojď, ještě ti tam chce. Takovej, bude tak pěká písnička. Já jsem to procítil. Ale nesmíš dělat tohle, to mě rozesmí. Dobře, já už budu hodný. Já ti ukážu se tři maličky jenom, jo? Tak ten jeden je dobrý. Ten jde jako hodně do offsideu. My jsou oba do offsideu, ale si podíváš. Tenhle ten jeden, ten jako útek hodně, jako. Ten je hodně mimo hru, tenhle ten. Hello, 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 hello. 10krát, jo! Bylo to? Počátko. Morče. Tak to je story time. Já jsem teď dřív měla skinny morčátko, což je morče bez srsti, že jo. A kdykoliv jsme jí krájeli zeleninku, tak ona přes celý barák dělala zvuk. A já ten zvuk umím. A to jsi naučila jako od toho morče, ty jsi to naučila ten zvuk? Jo, já jsem to poslouchala každý den, jsem to naučila vodní. Ona byla v druhém patře a kuchyně v prvním. A to si, jak si krájel, ona slyšela to prkínko a normálně začala řvát, když slyšela jenom ten nůž, jak klepe do toho prkínka. Ona si myslela, že dostala nějakou mňamku. Jo, ano, přesně tak. Normální zvuk dělá jakože... Když slyšela mrkvičku, tak to nebylo jenom takhle a v tu chvilku to bylo... Hej, ty fakt zníš jak morče. Dál tady máme mimoně. Ale ty jsou taky jako ze srandy. Mimoňové to byly takový ty žlutý koule, ne? No, taky ty fazolky žlutý, no. Jak pracovali pro Grua, jak byl ten padouch. Já padouch se to jmenuje. A měl třeba svoji řeč a místo hračku řekli pačku. A i v takovou vtipnou písničku, jo. Ba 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 na na. Ba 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 na na. Ba na na. Potato ta. A fakt moje oblíbená scéna je, když ten Gru se adoptoval holčičky a ona měla plyšovýho jednorožce a oni ho spálili laserem omelem ty mimoni. A ta Borka začala brečet a on, musíte koupit novou hračku. A pačku. Se jí donesli místo plyšáka a oni koupili růžovou štětku do hajzlu, nalepili do toho držku oči a dal tomu party čepičku jako roh. Oni to dali takhle. A ona z toho měla radost. Kde je Pikachu a mezi tím? Pikachu. Pak tady máme Peppu Pig. To znáš prasátko Peppa, jak máš ho bráchu, mámu, fotra. Schválně to všichni sledujte až do konce a pak napište do komentářů, jak jestli zvuku sám nejvíc líbil, schválně. Můžu potom vyhodnotit ten nejlepší. To by mě taky zajímalo. Když máš intro do Peppy, tak ona tam se jako představí a představí tam svého bráchu, mamku a tátu. Aha. I'm Peppa Pig. This is my little brother George. This is mommy pig. And this is daddy pig. Ty umíš takhle i chrochtat. Zkus dělat největší chrot v životě. To se udusím. Že ti prostě vystřelej nudle na povrch zemský. Ne, nejvíc... prosím, já nechci. To byl malý, chci větší chrot. Fůj, jsem s tom bez spolku nudle.
Sváča. Tak a běžím na sváča. Proteiny, proteiny. Přesně. A to jsem taky udělala jako malá, zubila s mamkou u doktorky. No. Že jak malí lidi zešťourají v nose a pak to papají, že jo? Chutnali ti? Já jsem to jako malá, to byla největší, to byl jak bombonek pro mě normálně. A on takový divně slaný. Já jsem byla u té doktorky, já jsem tak jsi vyšťourala celý nos a sežrala jsem to a máma na mě. Šiši, Andulko, ty seš čuně a plásně po té ruce. A to nemůžeš, tady seš u doktorky. A ta doktorka na ní. Aspoň má proteiny navíc. Říkala jo. Třeba jako vídám lidi v mém věku, co má sedět v buse a... Ale to je libový, to se mi taky občas, že prostě ty lidi fakt vložně sedí. Vemu ten jejich pochcanej prst a prostě úplně a vyšťourají to a pak... Ale jsou a vysi... Ale oni to mají úplně jako oni jsou úplně ale užívají. Oni to užívají, jo, ale, přesně, ale oni pak. Oni jsou z toho a to ještě víš, ty v té hlavě, to je delikatesa. Ale víš co, že těm lidem to není jako divný, že prostě oni ty ostatní lidi vidějí. Oni podle mě tu chvíli si myslí, že nikdo nevidí a berou to jako úplně pohoda all inclusive věc, jako úplně neřeší. Já jim to vysvětlím. Prosím vás, jestli žerete vaše smradlavý holuby z nosu, dějte to aspoň ve vašem soukromí a ne mezi lidmi. Děkuji za pochopení. Ty a já. Šmoulinku. Tak pojď. Takovou, že to víme všichni, kdo je ze šmoulů. Tam, že byly samý chlapy a byla tam jedna jediná holka. Tam byla jediná holka, jo. Tam byly samý kluci a ona jediná tam byla holka. Já se v tomhle nemůžeš. No pojď, Feno, pojď. Já jsem tvůj dirigent a ty jsi tady la la la, takže pojď. 3, 4. Ježiš. No, je, tady ti šatičky, ty si dneska vezmu, ty se budeš mohem líbit. Ty brďo, z toho mi dalšího. Mickey Mouse, a ten je taky jako na zkušební, jo, toho taky neumím, to je 100%. Ahoj děti, to jsem já, Mickey Mouse, chtěli byste se podívat na mého klubíku? Vidím, že ano, tak jdeme. Slyšíš to? Tak když leješ pití, tak vezmeš to, vždycky to. To zní, kdyby si krkala, blila, auto nalívala vodu. Ona jde taková ta kapička, ti to. Tak já se musíš cvrknout do tváře a to vyjde málo kdy, je to hrozně těžký. Ale jde to. Jak on se dlouhý nechte, to celkem bolí. Zkus to. Slyšel jsi to? Podle mě jo. Prostě ten beatbox, to bylo hustý. Posledního Nelsona ze Simpsonů. Já jsem v životě neviděl celý díl Simpsonů, přátelé, nikdy. On prostě přišel dělat. A co dělá Pika, když dělá ten jeho úder? Pika, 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 Pikachu. Máš TikTok? Mám TikTok, samozřejmě. Jak se tam jmenuješ? Pepe Any. Jak? Pepe Any. Je to všechno dohromady a malým. Co to znamená? A Pepe, protože já jsem ve všech hrách, mám prostě v nicknameu obsažený slovo Pepega. Ty to neumíš hrát ty hry? No jakoby jo, ale dělám se z toho jako prdel, chápeš? Tak já bych se z toho ani prdel nedělal, protože já fakt neumím. Co nejvíc hrají za hry? Kamenujou. Pojď! Hrou lolko. Co ještě? Kromě lol, čekaj, já tady má kouknu. No přiznej ten Fortnite, přiznej. To je zapnu jednou za 100 let, jo. Ty jsi naposledy hrála Fortnite. Dneska. To zapnu jednou za 100 let. Ty jsi naposledy hrála Fortnite. Dneska. Lolko, lolko, Valorant, Need for Speed, Phasmophobia, Rocket League, GTAčko, Apexy, Forest, Overwatch, CSGA. Minecraft. To takhle všechny hry maskíš. No, jako ne, třeba nějaký zapnu jednou za nějakou dobu, a než hraju aktivně. Miluji auta, takže... Kočka. Co? Kočku tam máš. Ale není vidět, tam je stoleček. Čč. Já jsem ji tam viděl, ale... Tak... Ona leží. Tam... Ona leží. Fakt. Ona leží v klubíčku. Hej, tak jestli to na tom videu bude vidět, tam prostě takhle byla nějaká ruka, která tam něco udělalo. A prosím tě, neděs mě tady. Hele, ty máš doma nějakýho toho, nějakýho jezevce, nějakýho tajnýho. Takhle jsem viděl hrábnutí packy. Mě děsíš celkem. Ty jsi vyděsila mě, ne, že já děsím tebe. Já se ráně otočím a ta kočka
spí v klubíčku jak zabitá. To co ještě Rostafa náhodou není? Protože... Zase! Ty co to je? To nic není. Ty jsi to tam ne... Takový černý to bylo. Ne? Počkej, že to vidu... Teď ale s tebe fakt nedělám se, ty to myslím fakt vážně. Tak já bych tebou, tak se v tom pokoji fakt jako bojím být, jako, protože to fakt je strašně dobrý. Pokaž nějakou nejdivnější věc, co máš v pokoji. Nejdivnější? Co by to mohlo divnýho? A ty nemám jako nic divnýho. Mám tady katany, což nemá ke... Hele, já tě vidím. Co? Tady tučák a skinzer vajíčka. Prut. Yeah. A bacha k němu je i ledovec, tučňáka. Čapneš tu rybu, vylovíš ji. To je docela kinder surprise. Čau mňaui. Ty kreslíš? Já jsem na umělecké škole. Máš taky výtvory? Tu to je docela dobrý. Mám tady ten tým štve, že ho nadali do pitíčka. To. Ty brjo, to jsi nakreslila takhle, jo? Jo. Ty zkušený Ferda seš. Jakoby ještě pro ty lidi, co mi nevěří, že nemám voice changer. No. Tak já umím říct slovo ahoj, akorát jakože první část řeknu Pikachu hlasem a pak jakoby to jde přechodem do mýho hlasu. A to s voice changerem, že ho neuděláš, aby ti to udělal jako clean přechod, že jo? Zkus. Ahoj. Co to je?